Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná H4. Začneme prvním cvičením. V prvním cvičení je zadání přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov, ale tady je velice náročná slabika. To jsme ještě nečetli. Tady vlastně dva motýly letí na jednu kytičku. To je potřeba připravit. Pomocí motýla. Takže zkusíme tu slabiku. Čteme všichni najednou. Hla. Uhum. A teď to použijeme ve slovu. Nádech. Hla, vy. Výborně. Tak ještě jednou to slovo. Hla, vy. A tu první slabiku použijeme v jiném slovu. Čteme. Hlasy. Jiná náročná slabika. Zkusíme. Kla. Použijeme ve slovu. Klasy. Tak, ještě jednou. Klasy. A jiné slovo. Klape. Výborně. Další náročná slabika. Hlí. Použijeme ve slovu. Nadechni se. Hlína. Zopakujeme. Hlína. Přidáme jiné slovo. Hlídá. Protáhneme, výborně. Tak další. No, vyslovíte to. Hra. Použijeme ve slovu. Hra. D. Zopakujeme. Hra. Dy a přidáme hrájí a ještě slabika krá krá sa krá sa Výborně, za pomocí motýla jsme si připravili celé cvičení, které nyní přečteme ještě jednou společně. Čteme sloupečky. Nádech. Hla, hlavy, hlasy. Druhý sloupeček. Kla, klasy, klape. Třetí, helí, hlína, hlídá. Čtvrtý sloupeček, hra, hrady, hrají. Čteme společně na hlas. Krá, krása, krájí. Myslím si, že jsme důkladně připravili cvičení, takže si nyní přerušte video, zkuste si to samostatně a potom se vraťte, ještě to procvičíme pomocí interaktivního cvičení. Výborně, tak jdeme na procvičování, tentokrát dáme rychlost dvě. Čtěte na hlas. Hla, hlavi, vi, si, kla, kla hlape hra hrady hrají krá krása. Krájí. A hla, to už jsme měli. Tak výborně, já si myslím, že jste dostatečně procvičili tu novou slabiku, no a budeme moc pokračovat ve druhém cvičení.